Anything. Malinky, da, počkej. Malinky, velký, to možná to bude práv. Adri, chodí se pak dolů to nebo Lenko, a my jsme hodně vody dolů, nebo ne? Hodně, úplně. Ahoj. No, prostě křičeli a už aby se hodili do chvilku. Já ti vám držím. Tady nemám ty tisky, to není to takový, co? To je Ráďa. Za tebou. Ráďa, a my